za 5 minut je běh. No tak pojďte, no. A to je super přístup, víš, jakože... Hmm. Třetí? Stejně už tam je, že ta holka. Hmm. No je fakt jako příjemný, milý, ochotný. Nikdo se netvářil, víš ty. To není přístup u nás v Čechách. A tak taky ne, všude zase nevěděl, tak ne, ale... Tak je to tady moc hezký. Takový ten tradiční obchod, sice jako moderní, že jo, ale... No jasně, ale... Novej, ale fakt tradičně udělaný. Žádný kýč. Tohle to nebyl kýč. Ne, tohle nebyl kýč. Včera ten večer byl super, teda to jako... To se povedlo. A to je vždycky nejlepší, no. Že to jako jen tak vyplyne, že... I my jdu, já musím z toho výšet. To ono.
tam dalo všechno tak jako super. Ono udrželi co dobrý to mikroklima, protože jenom taková obyč, tak... Dneska bude mělo být takový vedro a slovo, když pásky. No, máme ono. Myslím si, že jsem jezdil, jsem, že vlastně ten můj bratranec, byl tu brnout, Petr, ten vlastně tady byl, je to 14 dní zpátky. No, já si myslím, že jsem jako lidi jezdí na turistiku, nebo no. Tak, ale tak jako ty Janošíku lidi, no, jasně, no. Jako, jsou taková, jako by podle mě asi největší akce na no. Ty akce. Oni zavedli cenou na toho lidi jezdí, lidi, takový. Máme tady důvod.
vodu na pití, takže... Jo, a já mám v kapelce ty mysledičky. Spoustu síl. Hlavně horší mi trošku, když někdo koupí marihuanu. Počkej, to je spát. Terky. Takže ještě víc, někdy jsme to otvorili. Nebyli jsme na to pyšný, ale zjel.
spade, ty jo. Vůbec. Může se sedíč. Doufám, že tě nebudím. Doufám, že tě nebudím. Dobře, chtěl jsem se zopýtat. Keď přijdeme z Terchovej na križovatku ku Tesku, kudy se máme dať, aby jsme išli ke Carrefouru? Pojďme do Bánovej, koupili jsme starké ovčí sír, takže... Aha, super. Takže... Tak ho chlapci, přijďte do Bánovej. Jo, teraz jsme boli, teraz jsme za Belou, takže do Žiliny to máme tak 10 minut, 15. Do Carrefouru tam budeme iba chvíli a potom pojďme, já si myslím, že tak do hodin, nejpozději 40 minut, že bychom mohli být v Bánovej. Dobrý, výborně, ještě to Bánovej, tak můžeme jít na... Dobré, super, tak se možná potkáme ještě. Uvidím, koliko se tam držím. Jasně, dobré, maj sa. Čau. Takže utazka doleva, pak první doleva. A hore. Rovně, rovně, rovně. Tak to je prostě.
restaurace, je ubytování. Určitě. Na takovém super místě, jako s výhledem. Hezký místo. Thank you.
zakotvení nebo tak? No, asi to bylo. To je 1,2 km píše. Tak to nechám být. Sorry. Ne, v pohodě. Tak jako já. To má taky jenom se budu být. To hlas je.